Máme tady věhlasného lékaře, tak bych začal možná trošku jako ze široka a z jiného kraje, než možná čekáte. Protože dneska se to mělo všechno rozvolnit. Fotbalisti se těšili, fotbalisti amatéři, fotbalisti děti, a nejenom fotbalisti, sportovci, že konečně budou moct začít organizovaněji sportovat. A ono se tak nestalo, z 20 povolených lidí jsou zase dva. Tak se chci zeptat, pane profesore, jak velký problém to podle vás je, to, že dlouhodobě děti třeba, když se zaměříme na děti, nemohou sportovat. Je to strašný problém, který jehož konec si zatím nemůžeme ani dohlédnout, protože pan profesor Beran třeba na jar, což je zkušený lékař z Hradce Králové, ten zjistil, že během toho jarního uzávěru děti stloustly v průměru o dva kilogramy. Mm-hmm. Čili všichni jsme se snažili, aby děti nebyly u počítače, aby se hýbaly, protože máme se hýbat. A my jsme jim teďka ukázali, že vlastně celý život se může odehrát v posteli s počítačem. Takže to já si myslím, že je strašně špatně. Nevím, kdo přišel taky na to číslo 20, protože to je člověk, který zřejmě v životě nesportoval, protože jak se má hrát ve 20 fotbal. Bez golmana. Jo, no to jsme slyšeli. A nebo vyloučíš už jako dva předem, ne? Vyloučíš. Jo, hraje se, takže no. je to strašný, že se nemůže sportovat, protože není nic zdravějšího, než se pohybovat na čerstvém vzduchu. Ale pozor, zase čtu jako protinázory na sociálních sítích, že vlastně sportovat se může. Že se může jet člověk se svým synem, se svojí dcerou projet na kole třeba. Může se hrát pouliční fotbal mezi paneláky a tak dále. Čili sportovat se může, ale asi si to představujeme trošku jinak, ne, Vláďo? No tak to rozhodně. Já si myslím, že to bylo zklamání opravdu velké, protože všichni jsme na to čekali. Vlastně dělá se i lepší počasí, že ta možnost vytáhnout děti ven a jít si zasportovat s nima společně je velká. A bohužel zase přišla tahle stopka. Tak já opravdu jsem taky z toho zklamaný, že prostě ty děti tu šanci nedostanou. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.